Buenos días amigos, zdraví vás Jinda a dneska vás vítám u nového let's playe ze hry Zaklínač. Jelikož mě už nějaký kraj fear nebavil nějak moc, tak jsem to zakončil tím, že jsem si to udělal gameplay a začal jsem hru, co mě bavila už před mnoha lety. No, asi nemůžu říkat tak daleko, ale prostě dá se mi dávno a prostě mě hrozně bavila. Je to RPG, samozřejmě ne bazooka, ale prostě hry RPG. Myslím, že hodně lidí to jsou různá, hrajete tam za Geralta z Rivie a dáme si teda novou hru. Budeme to hrát zase, i když já moc jakoby RPGčka nehraju, tak pan Stahra to jsem už hrál, takže nebudeme si dávat ani nějakou lehkou úroveň, ani těžkou. Takže si dáme průměrnou a jako vždycky budu používat ta vlastnici plus pěš. Pokud si hře pamatuju, což si pamatuju, tak přesně takhle, je to v Kaer Morhen, první mise. Tam nás napadou, budu nechávat mé ty ukázky, ať jste něco máte. Jinak nebojte se, nechám to, nebudu mluvit. Všude vládl hlad a mor a smrt si nevybíral. Jen pár elfích a trpasličích bojovníků našlo útulek v hustých lesích, kde se hotovili k poslednímu zoufalému boji. Králové i čarodějové proplítvali ovoce svého vítězství v hádkách. Lid z měst a vesnic se často ptával, co se stalo se zaklínači. Modré hory severně od Kedvy. Rok 1270. 5 let po velké válce. Já jsem to souroční nikdy nedohrál, dostal jsem se s ke konci, ale ještě jsem teda, jak už říkám, nevyhrál. Jinak nebojte se let's play z Call of Duty Modern Warfare 2, bude pokračovat a i do mele trojky. Tak, teďka vidíte Geralda na zemi a to jsou ostatní zaklínači. Ti jsou hodní, ti nám neublíží. Čekáme si, až nás budou nahrát. A teďka budeme bojovat. Doufám, že si ovládání ještě nějak trochu matuju. Ale ty elixíry mi vždycky dávali zabrat. No, už jsem to velké lepší. Ještě jsem hrál jsem to, když mi bylo kolik, tak 13, 12. Vypadáš, jako bys právě vylezl z hrobu. Tak, jak vidíte, teďka nás vezou do Kaer Morhen. Asi se nemočíme. Jak vidíte, Geralt si na nic nespomíná. Vzpomíná si na lidi, myslím, že postupně bude poznávat. Ale ta hra se mi opravdu moc líbí, jak její zpracování, tak příběh. Tak prostě všechno. A i vidíte Kaer Morhen, co nám ukáže. Je to takový hrad, pěkný v horách. Mám bych řekl v lesích, to tak taky je v lesích, ale hlavně v horách. Já nechám tu ukázku proběhnout, nechci o tom moc mluvit, takže jenom občas něco řeknu. Pak si o to pustíme. Jsme doma. No, přiveď Triss. Čas nadešel, zaklínači. Užívejte si života, dokud můžete. Tak, jak vidíte, už tam jsou nějaký... to... banditi. Neboli salamandra, tak řečeno.
pořád to opakuju, po piruetě vždycky musí následovat paráda. Pokaždé. Od chvíle, co tě našli, uběhly skoro 2 dny? Moje zotavení je hlavně tvoje zásluha. Díky, Driss. Tak, jak vidíte, už jsou to 2 dny. Pamatuješ si něco? Moc ne. Koukni dolů. Znám ty finty. Pirueta, odskok, sek. Nevím proč, ale když s tebou mluvím, cítím něco víc. Už se blíží útok na Kaer Morhen. Tak to říkám správně. Musím si to promyslet. Zase si vzpomeneš. Čas v Kaer Morhenu plyne pomalu. Ha! Vyšlo to! Nebylo to nejhorší, odpočít si. Co myslíš, Geralte? Je už na stopu připravený? Počkejte na ostatní! Je sám. Magistr slíbil 50 orénů za každýho hnusáka, co zabije. Je můj! Tak, jak vidíte, zaklínači jsou mlátiči. A jen tak se nenechají zabít. Tak, a začíná to. Začíná. Brzy se už vrhneme do hry. Tak, máme si meč, hrzavej meč. Já si čteční keci nestáším. Jejich milion. A vždycky jsou na hovně. Tak, pojď, pojď, pojď. To on chce pro začátek, který ten z tí vojáci jsou úplně primitivní. Na nich není co řešit. No tak bojuj ty hajzláte. No ne, teďka. Já nevím, já bych chtěl že se koukat na ostatní let's playery, protože já je podkopíruju. Nebo spíš říkám jejich hlášky, to se mluvám hrozně moc. Víte někdo, co jsou ty lidi zač? Obyčejní banditi by na Kaer Morhen nikdy nezaútočili. No třeba já jo, já bych jim zaútočil. Ale mohla bys vyzkoušet něco z té své magie. Až přijde čas, Lamberte. Dost! Musíme to vzít jinudy. Na horní nádvoří. Tak fajné. Jdeme na horní nádvoří. Nádraží ne, ale nádvoří. Myslím, že se kvečkem ber meč. Jo. Tak běžíme nahoru. Tak. Myslím, že tady není nějaký boss. Jo, tam je ta chiméra, ale jako člověk jiný ne. Snad. Jelikož je to RPG, RPG, nebo jak bych to nějak řekl, tak je tu spoustu různých konců. Savola. Domácí zvířátko, co víc přát. Je jich tu víc. Pronikli i na horní nádvoří. Ten v těch brýlích je magistr. Nájemný zabiják. Cítím magii. Mezi nimi je čaroděj. Cestu znáš. Do práce. Zavřeli nám bránu. Takže to budeme muset obcházet. Magistr je hledaný v Redanii, Temerii a v Kedvenu. Je to vážně hajzl. O tom čaroději jsem ještě neslyšela. Ranuncul mě víc zajímá, jestli dokážeš zneškodnit Savolu. Ostatní obstarají zaklínači. Pokusím se. Jdou sem.
Ta chiméra je velmi nebezpečná, ale má jedno slabé místo. Je citlivá na hlasité zvuky. Zvony na horním nádvoří. Přesně tak. Eskele Lamberte, zastavte tu chiméru a bandity. Leo, ty se drž vzadu. Geralte, ty otevři bránu na horní nádvoří. Až tam budeme, Triss vyřídí Savolu a jeho poskoka. My tak, vidím, že jaký mají lagy, ale toho neznámého to snad... Já na něco přijdu. Vidíte, vždycky se seká jenom u toho z toho lápka, nevím proč. Drž se podél zdi a vnikni do věže. Odtud se dá dostat na horní nádvoří. To má mít sám? I když je jeden z nich známý, pořád jsou to jenom banditi. No. Musíš otevřít bránu. Jsou to banditi, tak jdeme. Hodně štěstí, vlku. Jo, díky. Tak. Dobrý. Vlagy nejsou, takže se vrhneme do boje. A vždycky musíte vystihnout tu chvíli, kdy vlastně je tam ten plánoucí meč, abyste pokračovali v tom kombu. To občas to vždycky nevychytám, protože prostě vím tak přibližně, kdy to je, ale to je různě. No. Takže občas to nevychytám. No. Tak, závěrečný údery, ty jsou to zprvý. Vždycky většinou seknete hlavu nebo tak něco. No. Tak. Tady za začátku asi žádný věci mít nebudou, pak je budeme začít prohledávat, protože budu mít nějaký ty orény nebo co je tady za peníze, já už si přesně nějaký nepamatuju. Jinak doufám, že budou někteří z vás rádi, že dělám let's play tady právě na Zaklínače. Protože pokud vím, tak ho nikdo moc teda nedělá. A on je taky hodně dlouhý, takže to bude o hodně... Myslím si, že to bude o hodně dílu delší... To bych nechtěl zažít. O hodně dílu delší než nějaký Call of Duty, i když to je ze všech částí, protože jak víte, jeden no Call of Duty mělo tak... myslím, že... Kolik dílů... deset dílů, tak přibližně to mělo jedno Call of Duty. A pokud se vám bude jednička Zaklínače líbit, tak bych tam přihodil i dvojku, kterou taky mám. A to jsem slyšel, tak bude i trojka. Je, ale mně se prostě nejvíc líbí prostě ta jednička, ať prostě to si říká, kdo chce, co chce. Prostě, to je super díl. Tak pokud jsou tady jen ty dva styly útoku, tak to přerazuju kvěčkem, pak z toho házím řetkem, ičkem a takovýma věcma. Fajné. Teď to proběhneme a čeká nás cutscéna. Jinak doufám, že vám nevadí, že to trochu mluvím, ale musím se u toho, co nemím mluvit, tak se nedivte, že u těch cutscén jako prostě nemluvím. Teda snažím se nemluvit. Spadnu kalíčku. Utíkej, Geralte. Tak, bavili jsme se pro následovatelů. Takže už si můžeme tomu na to dál sami. Jinak myslíte si, že to je jenom prostě takhle přímo čadý, jako teďka ten tak úvodní mise, pak to prostě spoustu různých, jakoby tam vidět a takhle. Samozřejmě třeba Skyrim, tam je to už trochu takový ještě víc svobodnější ten svět, ale tady taky můžete cestovat mezi různýma částma, nebo jak bych to nazval. Prostě je tu víc jako těch částí a nějak takový není určený, kam zrovna musíte jít. I když na některé části se někdy dostat nemůžete. Tak, zabijeme tady tohleto, zmíníme styl. Ve dvojice myslím, že to je podobný jako tady, jakože máte prostě jakoby nejste, máte takovou velkou svobodu. Ale co jsem tak slyšel, tak ve trojice to už bude totálně svobodný, kam půjdete. Tak. Já vím, že tady si neumí skákat, ale může takhle poskakovat. Záleží na se na stylu, když bude takto, tak to asi bude jako touli.
to taky takhle. Prostě to různý, jo, jako mi se to líbí docela. Prostě. Tak fajne, pojď sem. Bojuj. S tím tvým nožíkem na oběd toho moc nezabiješ, kamaráde. Tam vidíš, ale už mají nějaký věci, ale. Že jsme se vrátili a podívali jsme se ještě na tamty. By něco mohli mít, ne? Jo. Pivíčko, dáme si. Já jsem jako sociální rantu na zpátek, tyjo. Prodíme na to. Vyjíždíme dopředu. Takže jo, teďka už vím, že tu můžu nějaký věci, já teda na začátku jsme tak tu už tam nic neměli. I když taky se můžu píst, co já vím. Jinak teďka, já občas, když nebudu mít co říct v té hře, tak budu občas mluvit s tím něčem jiným, doufám, že na to se nějak nevadí. Co já jsem slyšel, tak, nebo co jsem četl, tak teďka někdy bude nový update na Warzy. Bude to něco ve stylu úpravy textur, menšení nějakých kopců a podobných věcí. Což se určitě hodí. Asi tady otevřu pití. Takže chvíli ze školy. Že odce práce dost. Je banditi zgebávají. A chiméra. Budu se rozhodovat tak, jak uznám za vhodný já, ale pokud byste měli nějaký nápad, co bych měl udělat, tak je tak řekněte. Zkusím se podle vás zařídit. No to mě podržte. Geralte, to je zázrak, že žiješ. Měli jste mi říct o těch schodech. Lambert a Eskel je měli včera spravit. Nejsme žádní zedníci. To nevadí. Magister se i s tím druhým mágem ukrývají ve věži. Tak už si to přiznejte, zaklínači. Chtějí vás okrást. Ale děvče, vždyť nemáme nic cenného. Snad jen trochu oceli, pár liších kožešin. Já myslím laboratoř a ty to víš. Někdo touží po těch vašich slavných mutagenech. Nedělej předčasné závěry. Triss má možná pravdu. Musíme zjistit, co chtějí. Klid jedno po druhém. Neměli jsme se obracet zády k tomu mágovi, co vedl tu chiméru. Nemůžete těm banditům dovolit, aby vnikli do laboratoře. Máš pravdu jako vždycky, děvče. Geralte, s mágy už si měl co dočinění dřív. Zjistí, co ten chce. Leo tě tam zavede. Máme to jen oblédnout, nebo? No, když přitom ty banditi přijdou o hlavu, nikdo pro ně plakat nebude. Však ty si poradíš, vlku. Jen nezapomeň, že je s tebou Leo. Tak, teďka budeme mít nový pod tady mladýho Lea. A hned se vrátíme, neboj se. Tak jsem nějaký tak tvary taky. A tady máš flaštovku, kdyby spotřeboval léčení. Pak ti řeknu, jak fungují. Flaštovky, ty jsem nejradši. Nikdo jiný nedostal. Triss, děvče, zůstaň s námi. Savolu může ještě něco napadnout. Tak. Jsou to spoustu různých možností, které jak budou mít jakoby vliv na konec té hry. Takže budeme prostě se rozhodovat tak, jak prostě budeme chtít. Ale ale co jsem tak slyšel, tak teda, jak jsem to hrál, tak se mě docela bavilo pomáhat rytířům. Lambert říká, že nikdy nebudu rychlý jako skutečný. Červený růžem, jak se jmenuje, nevím. Při dnešním výcviku jsem ho trefil. Ty jsi Lamberta porazil. Když přišla ta bouře, zrovna jsme se cvičili v boji. Lambert koukl stranou, já udělal piruetu a trefil jsem ho do břicha. Jenže mu to nic neudělalo a pak mi dal děsně na frak. Bude z tebe dobrý šermíř. Lambert mě pokaždé porazí, ale říká, že mám velké nadání. No. Když říkáš, že bych byl šermíř, budu ti to věřit. Kdyby si vzal třeba jako jinýho, to je trochu chytřejší než aby jsme otočili na to stejného, ty amatýry. Já se musím zase trochu do toho dostat, do těch útoků.
Ten můj amatér mu nic neubírá. Ten je dobrý. No nic, okrademe. Nikdo nic nemá. Jsou chuděsové. Nevadí. Podívám se tady potom. Po kraji. Tak, tady potom s tom. Kdy to bývá nějaký zajímavý věci. Tak tohle není to nějaká čestka. Ne, to je nějaká... Je to rozbořený, jo. Tak vidíte, že máme tři skupiny boje. Tak nás ještě mají skřeti. Tak bojuj. To jsou malí parchanti. Tak, dobrý. To vidíte, jestli už mají nějaký, jak se tomu říká. Teďka se podíváme. Ne, podíváme. Tak teďka. Orény. Měl jsem pravdu, jsou to orea. Tak, jelikož... Raši tu jsou dobrý. Takže budeme brát každý prach, který potkáme. Tady ještě ostatky. Pivíčko taky berem. Kuchyň byla zavřená, co? Zamčeno. Jako bych to neříkal. Fajne, kam půjdem? Tyhle schody vedou k laboratoři. Tak pojďme. Takže... Dnes bude k laboratoři. Dokáže energie z kruhu židlů zastavit zaklínače? Ha, bál ses, že je pobije Savola a na tebe už se nedostane. To tě tak polekalo, když si tu zahlídl toho zaklínače, bílého vlka? Dodal bych, že byl dlouho považován za mrtvého a je to známý zabiják. Moc rád bych ho vyzval. Leo, zpátky! Pokračuj, magistříčku. Nesmíme ztrácet čas. Získal jsem moc kruhu živlů, takže od nich už nám nic nehrozí. Práce za 15 minut musí být mutageny na teleportaci. Ti zaklínači už nás okravovat nebudou. Takže máme ten problém. Uvěznil nás tady. Jsme odříznutí, musíme něco udělat. Ta magická bariéra vypadá pevně. Tohle chce Triss. Okrádají nás. Geralte, udělej nám cestu, použij znamení. Znamení? Art, já je neudělám od té doby, co jsem si zlomil prsty v rukavici. Sešli na ty sutiny, Art. Já si ale žádná znamení nepamatuju. Ke kruhu živlů to je velký zdroj moci. Musíš se pokusit ta znamení naučit. Tak pojďme. Tak, jdeme se naučit znamení. Je jich tu asi 6 nebo 7, nevím. Já hlavně jsem používal to ohnivý. To je Ingi, já nevím, jmenujeme si, že to Ingi. Tak, dáme si znamení. Povedlo se? Myslím, že ano. Já věděl, že to bude fungovat. Zpátky nahoru, než Lambert zabije tu chiméru sám. Tady už se předháníme, jo, co zabije dřív. Tak fajn. Budeme rozrazit barikádu. Šulini. Tak. Jsme na svenku. Ale jsme nepotřebovali projít tamtím, ale... Já... Co jste zjistili? Banditi prohledali laboratoř. Ten mák využil moc kruhu živlů a vytvořil magickou bariéru. Mor na vás! Jste jak děti! Proč jsi mi o tom kruhu neřekl dřív? Triss, dítě, nezdálo se mi to důležité. Ten mák se spojil s kruhem a vytvořil tak stabilní portál, přes který se dostane kamkoliv na kontinentě. A klidně vám může sebrat i vaše věci. Udělali jsme chybu, ale ty si tvrdila, že ten mák je neškodný. Říkala jsem, že ho neznám. Myslím, že teď musíme hlídat hlavně laboratoř. Nepanikař, Nanuncul. Víme, že by ses moc ráda dostala k našim zaklínačským tajemstvím. Jestli ten tupec nezmlkne, tak za sebe neručím. Dost, Lamberte, přestaň se navážet do Triss
a dokáž, že se umíš chovat. Tris, jestli půjdeme do laboratoře, obklíčí nás. Známe taktiku. Neměli bychom se rozdělit. Geralt má pravdu. Musíme zabít tu chiméru a ochránit laboratoř. Musíme se rozdělit. Kdo půjde kam? Jdu dolů. Tu bariéru můžu prolomit jenom já. Vesemire. Já zůstanu tady a vyřídím tu chiméru a Savolu. A ty, Geralte, tvou pomoc můžeme potřebovat oba. Budu tu nějaký dolů, nebo půjdeme se tady do laboratoře. Tak fajn. Jdeme s Tris. Laboratoř je důležitější. Já taky. Eskel a Lambert zůstanou se mnou. Savola kouzlí, něco se děje. Tak. Země se otřásá, cítíš to? Už tu skoro jsou. Pojďme s Tris. Někomu se mohli co stát, když jde. OK, jdeme teda si promluvit s našimi kouzelníky. Čeká nás perný boj. Vezmi si tenhle lektvar, říká se mu puštík. Obnovuje výdrž, což se v boji s mágy zvláště hodí. Každý mi tu dává elixíry. Tak pentagram. Jsem se ještě nikdy nevšiml, že ho má. Tak, ani tak jdem. Já jsem nechtěl dát tenhle. Jsem tam ale vykliknul. Co paní páni banditi, já jsem se tu restavnil nebo co? Dál už ani krok, bělovlasí. Nebo vyvolám mocného démona, který vás roztrhá na cucky. Blafuje. Je vyčerpaný po teleportaci, teď by nedokázal ani zapálit svíčku. Vyřídíme ho a přidáme se k tobě, než prolomíš tu bariéru. Tak, kebe bitka. Podceňuješ svého protivníka. Energie mých lidí mi dodá do kusí. Taká vyžírka. Já s ním musím... Nejdřív zabít ty jeho pomocníky, abych vlastně se k němu mohl dostat. Nejdřív. Debil. Tak se kam pak sám teleportuješ? No, pojď. Blbečku. Tak, já jsem si snět borůvku, tady by mě se měla přidat. Musíme ho srazit teďka. Nebo ne, ještě počkej, ještě nemůžeme. Teďka to na ně hodím. Bude dát trochu času. Tak ten debil se portuje. Kam pak to bude teďka? Nemá šanci. On se odteleportuje, já to znám. Takže ho stejně porazíme. Vlastně jo, tak jo. Do laboratoře. Jak to víš? A co ty nestvůry nahoře? Chtěl jsem pomoct, ale nedostal jsem se přes ten podivný kruh. Hlavně, že Savola už žer hlínu. Musíme se dostat do laboratoře. Takže to byl náš první boss. Ten byl ten hodně lehkej. Takže jsou o hodně silnější bossové. Takže myslím, že to ten týry si užijem hodně rage. Rageu.
rejži. Budeme žírat rejži a... Tam to budeme to nadávat. Takže... Tady tady leží vyčerpaná. Mluví úplně normálně, že tam tady je svalená na zemi. Není ti nic, Tris? Není ti nic? No, tak teďka už je asi. OK. Půjdem dolů. Tady meditační tam ta není. Prostě museli rozdělat. A to jdem rozdělat na těch místech speciálních. Tady myslím, že už bojovat bose nebudem. Tady to jenom rozsekat scéna. Takže si užijte, umře tu někdo. Nebo říkat kdo. Tady máme, pro co jsme přišli. Vyřiď to s těmi zaklínači. Vím, že zaklínači dokáží odrazit letící šíp. Chyba lávky, nemířil polek pod Geraltovi. Ale potom druhý. Škoda, skoro to bylo. Já bych ho určitě odrazil, nebo Geralt bych ho spíš odrazil. Co se stalo? Má zpřelámaná žebra probodnutou plíci, umírá. Potřebuje lektvar Rafarda Bílého. Peter Schleo? Kde je? Byl tady! Nemůžu ho najít. Vesemire, už je pozdě. Leo je mrtvý. Tak, jak vidíte, zemřel Leo. Jak se to stalo? Chtěl napadnout magistra. Nedalo se nic dělat. Není to tvá vina, Geralt. Můžeme za to všichni. Triss tak unikla, když za nás bojovala. Zaklínačům nastaly krušné časy. A něco mi říká, že se to ještě zhorší. Už je tam nahoře bezpečno. Relativně je tam ještě pár opozdilců, ale ty vyřídíme později. Vypadáš unaveně, měl bys se odpočinout. Já to tu hlídám. A postarám se i o tělo. Tak. Budeme meditovat. Čím si rozdělíme tam ty body. Takže jak vidíte, musíme Jiří hodkat tady. Tady už se nám síla dvě. Dáme si tohle, to nám přidají životy. Krytí, regenerace, do sebe hodit. A tady si asi... Jo, aha. Jo, o, to je takhle. Tak to zapomněl. Tady to je hrozně rozsáhlý, podle mě. Tak, budeme meditovat docela dlouho. Podíváme se ještě na úkoly. Furt je jeden úkol, pak až budeme hrát trochu díl, tak se nám to tady zaustí úkolama, že nebudeme vědět co dřív. Postavy. Místa. Tady byl pak monstra. Receptury, vidíme, že už umíme vyrobit vlaštovku, puštíka a hrom. Ingredience. Zase ty tři potřebujeme tamty, víc, myslím, že víc ta nebude. Tady asi co je odtlanstvo, a tady tam ty kraviny, co nám to psalo pořád. Ani nemá to cenu tady přidělávat, tak dobrý. Jde teda meditovat.
Přes tu meditaci se nám i zruší, myslím, toxikace. Ano. Výborně. Tak, prohledáme laboratoř. Třeba tu něco bude zajímavého. Možná, že se ti motá, ale musíš to tady rozkrát. No vidíš, tři vlaštovky. Musím zjímat, kdo tu chybí, ale co vám tu chybí ještě víc, je tyhle kvary. To je dobře. Jo, já jsem to jen se rozloučíme s Lém a počkáme, až se Triss probere. Banditi. Ano, vyřídíme je, ale napřed musíme namíchat hojivý lektvar pro Triss. Ale musíš sehnat ingredience, tady už nic užitečného nezbylo. Jak mám ten lektvar namíchat? Lambert ti dá recept. Najdeš ho u krbu, stará se o naši statečnou čarodějku. Lambert, já myslel, že ji nesnáší. Myslím, že ho trochu tlačí svědomí. První, co Triss uslyší, až se konečně probudí bude, tak ses konečně probrala na Nuncul. Lambert je prostě takový. Tak se pustme do práce. Pak tě naučím, jak některé přísady získávat i z nestvůr. Najdeš mě v hlavním sále. Dobře. Tak. Tak krvý úkol. Musíme sehnat léky pro Triss. Ale to myslím, že problém není, jenom trochu musíme tady prohledat celou tu pevnost. Tak fajn. V těch sudech nevím, jestli něco bude. Já, tak nic to nebude. Budeme se tady podívat za tím šašulou. Za Lambertem. Aby nám řekl, co potřebujeme za ty sudoviny. Děje se něco? Musím namíchat lektvar pro Triss. Ve zbrojnici v prvním patře je láhev bílého racka. Ve večeřadle v prvním patře najdeš kalcium equum. Podívej se do truhly, vypadá jako bílé kameny. Najdi všechny opozdilce a skoncuj to s nimi. Schody nahoru jsou tam, za těmi dveřmi. Šel bych tam sám, ale Ranuncul leží v bezvědomí u ohně. Musím ti něco říct. Co se stalo? Leo. Ještě nebyl připraven. Je to škoda. Tohle jim jen tak neprojde. Pomstíme ho. Tak, takže ho teda pomstíme a my se vrhneme dál. Potřebuju se ptát, kde co je, my to víme. Tak, pojďme se do kuchyně. A vyžerem to něco. Kuře. Dáme si kuře. Dál, starý regál. Křesla se hodí. Ono pak časem jich bude hrozně moc, takže. Tak to si ten rychlý, si ho nevšim. A pojď. To se zase ten normální. Proč bych kvičil jako prase? Tak tohle to by nechtěl zažít. Tak to fakt ne, hele. Tady ještě nějaká credence. Necháme tři. Teďka skříní prohodáme. Pivíčko, ano. Taký šampion. Nevím, proč se tahají pivo, abych si teda tahal spíš něco jako důležitějšího. Pivo bych jde na čořil. To je všude. Ale tak co, já budu smlubu taky tak, proč ne, že jo. Když pak o sebe budeme mít ty slivky a takové věci, tak... Proč si svou nevzít trochu... toho pivíčka. Že jo. Tak. Tento projít asi postupně, ne, projdu to postupně, protože na to za zádama vyběhne bandita Salamandry. Takže my se o ní postaráme.
Tam má ještě jeden, ale... Zvedeme až pak, když se podíváme do těch z těch dveří. A vyčoříme to tady. Vypravdu... Geralt, to je čorka. Neslíchaná. I když je tady trochu jako... Omezený tím, že dosti když něco ukradnete nějakým baráku, tak časem vás nebudou mít jako vojáci rádi, když se spíš přidáváte těm banditům boli ve verkám. Tak pojď. Kam jdeš? Jsi debil? Počkej, já předběhnu. Ten byl taky blbej, ten. Vybitej! Nic mi nedáš, tak sežer to nic. Tady je zbrojírna. Ne, to je nějaká knihovna. Nevadí. Myslím, že to někde je zbrojírna, takže si to vybavíme konečně nějakýma pořádnýma zbraněma a takhle. Rychleji. Taky VHčko tady máme. No pojď. Tak. Mrtvej. Ten pojď další. Tak. A umřeš. Prej paro pozdělcuji, to jak nasráno. Tak. Podle všeho by měli být všichni opozdělci v uvozovkách mrtví. Takže máme na práci mít. Truhla. Zrezavěný očky, než jsem láhe, vody to si vemem. Jídlo zatím bereme všechno, to se pak dá prodat, to láhe, to bereme taky. Abych to tady ještě nějak rád spojit. Najde spojit. Já jo, nechte to. To se rozhodnu. No, to vlastně vyřeším, že tady nebudu na videu. To je s tím Minecraftem spojený. To nějak vás nemusí zajímat. Tak, fajn. Rázno. Miska pro psa. Máme 4 křesadla. Uděláme si asi sbírku zase. Jako minule. Chudák postel, tak jen tam visí. Tak, doufám, že najdeme všechno potřebný. Večeře, no ano. Tady tak bedna, ve který je chiméra. Další elixír, takhle. To jsme našli, to je super, přečteme si to. Pak můžeme někomu prodat, pokud to je dobré chtít. Je tam ještě něco, není. Tak nic. Prohledáme to tu celý, komoda, láhne vody. Co je? Jo, nazdar. Nazdar. Tak, vracíme se k hře. Žádná pauza, žádný střih. Na to nemám čas. Tak fajn, tady už ta zbrojírna, jak jsem říkal, že tady někde musíme najít. Co je vedeště na elixíry. Bedna, hele, super. Jedna kudlička. Druhou kudličku už neunesu, by takový sekra. Sekirku máme. Tak, to asi všechno, co to můžeme sebrat, co? No, druhou sekirku už nepotřebujeme. Erko je tohle.
kudlička. Teďka jsme jako tam ti rychlí. To je dobrý. Tak, budeme dát Lambertovi tam ty kraviny. Ty přísady, nebo vlastně on nám spíš řekne, aby jsme ten elixír udělali sami. Ale ještě nejdřív jsem asi na nádvoří pro jednu přísadu, kterou asi tam potřebovat, nevím. Jsme tu bez té chiméry. Schováme zbraně, tu neběháme jako dementi. Budeme se podívat na Triss. No. Triss nám asi neřekne. Opět. Já tě taky zdravím. To je sice pěkné, ale dráp nějaké silné obludy a vlaštoviční. A já ti teď prozradím. Tak. Jakoby náhodou jsem to nade vesemír. Nahoře jsem našel pár... Chápu, že už s nimi nebude žádný problém. Bohužel Lambert k sobě pustil tu chiméru. Dobře, že si šel Triss a vyřídil. Pár věcí zachránila, ale to nejdůležitější. Naše krásná čarodějka měl. Vezmi... Lambert... Musíš mít... Budeš potřebovat vlaštovič. A taky ukáž se... Tak, já jsem teďka přeskočil. Ale prostě nám dal vaštovinčník a řekl nám, že máme do víc té chiméře. Já to moc nevím, ale jako... Takže, až se podíváme k tady k tomu. Potřebuješ něco, vlku? Potřebuji něco? Otázek. Poslouchám. To ne, poslouchej. Zbohem. Nic důležitýho. Mě řekne, máme koženou zbroj, ale to určitě vypadá líp než tam tak ušíle, no. Takže teďka půjdeme k chiméři a pak už uděláme ten naklad. Hra se ukládá. Tak, kde pak seš, chiméro? Tamhle ležíš. Děláme si rovnou i elixír pro sebe, z chiméry. Takže tohle a tohle. Oko chiméry to potřebuje ten náš vlastní nektar. Který nám nějak přijá nějaký buď něco že stříbrný nebo bronzový talent, já nevím. A rozhodně se nevypadí schovávat si ho na horší časy, protože ten elixír je na furt. Tak. A jdeme udělat ten lektvar zdraví. Tak. Na panešci alchymie. Tak. Elixir pro Triss. Stýšat. Tak. Rachiméry. Co nám chybí? No to je jedno, něco nám chybí, to uděláme pak časem, ten elixír. Jo. OK, takže ven se spadl dalšího rána. Ten díl bych asi ukončil, až vyjdeme z Kaer Morhen, což by mělo být za chvíli. 10-4. Kdysi existovaly ještě dvě zaklínačské školy. Já nic neslyšel. Setkal se všemi zaklínači, které znám ho. Pohybuji. V Berengaratu vzpomínám si, že Kaer Morhen pravidelně uskou. Proč to netuším, už ne... Zbohem. Tak, dobrý. Takže jsme zjistili, že tu byl nový Berengar. Teda, ještě jiný zaklínač jménem Berengar. A ten... Tu není, protože někam utekl. Tak. Kde pak je Triss? To bude asi ve svým pokoji, co? Takže jako šulně poběžíme nahoru. A podíváme se na Triss. Dáme jí to, ona zázračně ožije a půjdeme do prdele. To nevím. Triss, halo. Triss?
citů. Haló, Tris. Knihovně, ne? Aha, schodiště. To jaký není. Kde ta káča? Pokoj. Podíváme se do pokoje. To bude určitě až tam posadím, že jo? Nebo ne? Ne, tak tady nebude, hele. Mám co značný úkol. Mám lokace. Aha. To je chytré. Teď jsem tam byl, ne? Co by dělalo tam dole? Aha, aha, jo, takhle. Až takhle nahoře. Tak to jo. No, teď máš pěkný. Tady jich není. Čau. Něco ti dám, jo? Díky, Geralte. Doufám, že ten lektvar pomůže. To je strašné. Zdálo se mi, že je se mnou Lambert. Říkal, neumírej mi tu, Ranuncul. A jsi namyšlená čarodějka, která všecko ví nejlíp. Moc ráda tě vidím. Proč se směješ? Jsem rád, že už je ti líp. Vyrazit, ale mám pocit, že už se nevrátíme. Nezůstaneš se mnou ještě chvíli? Dobře. Já se tu ještě chvilku. Jsem ráda, že jsi zpátky. Sotva jsem tě zahlédla, všecko, co jsem k tobě cítila a nikdy jsem to nedala najevo, se zase vrátilo. A je to ještě silnější než dřív. Odpusť, Tris. Ale ještě nemůžu mluvit o minulosti. Samozřejmě na tebe nechci naléhat. Jen mám pocit, že... Pozor. Už se chovám jako nedospělá holka. Teď máme jiné starosti. Vesemír mi řekl, co se stalo. Myslela jsem, že jste všichni zmizeli. Promiň mi to. Aha. Nevadí. Ty za to nemůžeš, pomohla s nám. Jsi šikovná, no. Když se zač omlouvat. To, co jsem cítil, když jsem zjistil, že se živu se dá těžko s něčím srovnávat. Snad jen s tím, co cítím, když se na tebe podívám. Strašně se mi stýskalo. Pojď, vyzkoušíme, co dokážem. Ani ta nejlepší postel v Kaer Morhen nás neudrží. Tak už hnedka na začátku, jo. Je pravda, že zaklínače nicej dvojice, to jsou spoustu, jo. Tíča. Tak. To by... Ty si nevzpomínáš. Bohužel. Pán si vzpomíná. Skončil ten boj. Vlámali se do laboratoře, zabili Lea, ukradli nám mutageny a utekli. Chudák Vesemír. Dalšího, kterého vychovával, zahynul. Odložili jsme pohřeb, dokud se neprobereš. Děkuju. Ale ztráta těch mutagenů může znamenat katastrofu. Nesmíme ztrácet čas. Nebo chceš ještě něco vědět? Paměť. Nevím, musela bych tě prohlédnout. Je tu jistá šance, že se ti paměť vrátí sama. Jo, to se dá. Jak velká je ta šance? Těžko říct. Bylo by to mnohem lehčí, kdybych věděla, co tě o tu paměť připravilo. No, teď už není čas. Můžeme už jít? Ano. No, nesmíme nechat. Tak pojď. Jdeme. Come on. Let's go. A pohřeb. Ne
Nevíme, odkud banditi přišli ani kdo za tím stojí. Ve skupině bychom budili přílišnou pozornost. Když se rozdělíme, pokryjeme větší území. Půjdu na západ. Znám tam pár lidí a přímořské klima mi vyhovuje. Pak tedy půjdu na východ, do Kervenu, jestli nikdo nemá nic proti. Dobře. Kam mám jít já? Na jich do Temerie. Král Foltest ti dluží službičku. Kdy jsi si jeho dceru zbavil kletby? Možná tam narazíš na stopu banditů. A ty, Triss? Zkusím využít svých vlivů, abych ty bandity našla. Pokud se něco dozvím, kontaktuji Geralta. Tak kontaktuji mě. Možný. Že ano. Fajně. Vyšlo. Zjistím, co se dá, a pak si tě ve vizi mě najdu. Triss. Nic neříkej, Geralte. Nesnáším hlučení. Ještě se rozbrečím a není nic horšího než ubrečená čarodějka. A nenech se zabít. Po druhé bych se s tím už asi nevyrovnala. Uvidíme se brzy. Ahoj. No, ty si cestuješ porcelama, ale já mám pěšky. To jdi do prdele. Takovéhle mapu mám i doma. To bylo pro dnešní díl všechno, já jsem rád, že jste se podívali, že jste se dovydrželi. A to by bylo pro dnešní díl asi tak všechno. Takže doufám, že další díl bude co nejdřív. A buenos dias, amigos.